Takže čas lidi, tady Extrakce nás vítám u dalšího videa. Dneska to bude video z online draftu, z World Cup modu. A předtím, než se do toho vrhneme, určitě hoďte like na mou facebookovou stránku, kterou budete mít určitě dole v komentářích. A podívejte se na kanál Turdasáci, poprosil mě o to kámoš, takže mají pěkný vajny, takže když tak, kdybyste měli čas, můžete se na ně podívat. Takže tak, a jdem na ten online draft. Takže uvidíme, třeba na pár někdo dobrý, docela jsem se na to fakt, nebo docela, prosím, jsem se na to docela dost těšil. A uvidíme, fakt jsem na to zvědavej, tam je dám 15 000 coinů, jop, hazi to tam a pojď. Tak dáme nějakou formaci, kde by jsme mohli dostat nějaký ty záložní, no, dá se říct, no, levý, pravý křídla, něco takového, ale moc se nám v tomhle nepoštěstilo, jako, to fakt ne, jako, takže tohle hraju normálně občas, takže tohle bych asi vzal, tak pojď, hoď tam nějakou ikonu. Nakata přece jen bude mít link s úplně každým. Vezme tu ikonu, vezme to, takže tak, ještě sám chci omluvit, že já moc teda jako upřímně nechápu, jak tady funguje chemistry, jako já jsem tady koukal na můj tým a prostě Pele, mám tam Peleho na kamku a jednoduše má jeden green jakoby chem, prostě nevím jak to říct, jednu zelenou souhru prostě a stejně má 8 jenom, je na svý pozici prostě všechno a má jenom 8 chemistry, takže trošku občas nepovídám tu chem, takže sorry, si nějak udělám nějakou blbost, ale takže tak. No, tak to jsem se moc nepolepšil. Veme asi toho Evropana, protože budeme hrát asi tu Evropu, takže. Ale zase není z Evropy. Hurricane. Když mohli bychom zkusit třeba hybrid, ale zase nevím, teda nevím. Tady stejně toho útočníka asi úplně hrát nebudu, takže možná zkusíme nějaký hybrid. Já jsem se docela zkusit to 85, takže vemu prostě i to, co si třeba chci zkusit. Hele, máme tohle, tak pojď, raid mi dá. Pojď někoho dobrý, jo. Dembosh. Vememe Dembeleho. I když tenhle hráč je jeden z nejrychlejších hráčů ve celém World Cup modu, ale vememe Dembeleho. Prostě to je taky hráč, který si chci zkusit i v tom World Cup modu. Tak jdeme na CDMko. Teď se budu rozhodovat, jestli vzít, jestli z Evropy nebo z Jižní Ameriky. Ale asi mám Evropu, protože Evropa mi přijde taková víc nadějná, že bych dělal asi Evropu, nevím. Fakt furt nevím, uvidíme prostě, tak jdeme na CBčka. Uděláme se asi evropský. Když tady je to bohužel opět docela jedno, ale tak jdem to. Jimenez, Otamendi, víme, takže tenhle má dobrou pace, takže asi máme jeho. OK. Ta. A jdeme na right backa, pojď, nějaký Evropan. Chtěl by to Evropu, OK, to je asi jasný výběr. Vememe Carvajala, OK. A koukejte, Carvajal má, jo dobrý, 9 chem, OK, v pohodě. Ale prostě občas fakt nevím, takže tak, pojď Evropan, pěkný. Vememe asi Lena, nebudem se tam nějak rozmýšlet prostě rating. Tak pojď left back. Nějaký Evropan, no Filipe, Alba, Jordi Alba není o čem, asi možná, nevím teda, ale za mě možná nejlepší back v World Cupu, jako left back, možná Marcel, nevím kolik má Marcel, ale prostě Jordi Alba neskutečný, takže tak, hele golman, no tak máme třeba hitce, tak jdem dál, opět nic důležitýho, jdem dál, pojď, no, tak tady je, legenda, ikona, 92 asi nebude moc přemýšlet, vezmeme ikonu, jasná volba, takže když ona zhorší tady chem, ale tady to zůstane stejný, takže dáme ji sem, tak pojď dál, ok, tady nic, tak vezmeme třeba Bejarabyho, má 92 pace, proč ne, tak pojď dál, Witzel, Okocha, ten by byl asi lepší než ten, ještě jak se jmenuje vůbec, Nakata. Ten bude asi lepší než Nakata na 100%, takže vememe Okochu. OK, vememe Okochu a už máme 3 ikony v draftu, už jako 3 ikony v draftu to není úplně marný, jako. Není to marný, třeba dostaneme další. Batshuayi. Asi jasná volba, Batshuayi, takže OK. Toho jsem se taky chtěl zkusit, ten beast prostě. Fakt mám toho hráče fakt rád, takže uvidíme, co s tím uděláme. Tak, Isco. Ten by šel na toho left mida, takže máme toho Iska. Ten vypadá hodně dobře. Celkem pěknou kartu má, sem bychom potom dali Batshuayi. A měli bychom s Tochem, takže ta Evropa nám vyšla víc určitě, takže tu Evropu. Takže máme třeba Ding.
zajímavý hráč, to bych se možná, to možná zkusíme, když, no, Bentek, Ronaldinho, není o čem, moši. Ronaldinho, čtvrtá ikona v draftu, jako 4 ikony v draftu, já jsem celkem rád, jako, je to hodně zajímavé, tak bude místo Okoči, nevadí, bohužel tam budeme mít 2 ikony jenom, ze 4, ale prostě, jako, Ronaldinho tam prostě dát musíme, tak pojď dál. Alves, nic moc. Nebo Alves je dobrý, ale samozřejmě bych potřeboval nějakýho možná to ještě strikera. Veme Pepeho třeba. Tady bohužel z menší o 2, uvidíme, co s ním ještě uděláme. Tady je to jedno, tak jdem dál. Tak pojď, Marcelo. Neskutečná karta. Bohužel teď se nám zase tak nehodí. A teď kdybych vzal možná toho, no tam se bude hodit, takže vezmeme Matuidi. Vidíme, jak to ještě poskládáme, tohle, že ho vyměním za nějaký tyhle ty zbytečný hráče. Bohužel, ten striker, já tam dám asi jako super saba Jesuse, aby se mu nezrušila, takže asi nějak tak, OK, tak pojď manažera, neboli trenéra. Tohle je na hodně těch, to je samozřejmě, protože tohle vůbec, tohle jenom Ronaldinho, Joachim L. Asi vezmeme tohle, možná bychom tam tím pádem mohli dát Pepeho, ale OK, 185 draft, nebo kolik to je, jo, 185 draft, to je hodně slušný, 4 ikony, takže já jsem hodně spokojený. Podívám se jenom, co se stane, když tam teď dáme toho, počkat, Pepeho, který dostal, jakoby, měl něco dostat od toho trenéra, takže Pepe se tam hodí, OK, takže Pepeho tam dáme, to dáme pryč. A takhle je to ideální, už je takhle to ideální, možná ještě sem, kdybychom dali. Já to dám možná toho Matuidiho, pro mě zajímavější hráč asi, takže toho Matuidiho bych tam dal radši. Já jsem docela spokojený, Jesus tam půjde hnedka na místo tohle typečka, nevím jak se jmenuje, jmenuje se Cornelius, takže místo toho tam půjde hned Jesus a jinak je to takhle úplně v chillu, takže jsem rád za tenhle draft, pěkně nám to vyšlo a jdeme hledat soupeř, ok, nějaký týpek, který má anglický dresy. Tak jdeme play match. A tak, no, Suarez, Pogbič, Hernandez, Deco, no, Boateng, Koščelny, hodně zajímavý tým, ten Suarez tam určitě bude zlobit na tom hrotu, jako i když on už je taky zděšený z mýho Ronaldinha. Docela vyrovnaný tým je, možná má o kapku lepší tým, i když, no, asi, možná ten Suarez tam jako asi bude dělat docela rozdíl, ale jdem na to, ale on to krásně zastavil, takže určitě tam taky má připravený nějaký dobrý střídání. Tak, Jesus se nastoupil. Zápas začal fakt pěkně. Ne, Bačuaj. Kamo, to není možný. Tady bych si nevytvořil šance prostě bez toho, aniž bych já ztratil ten balon, jakoby. A prostě dobrý, dostane krásně balon ode mě prostě. On takovou akci. Ale teď, já to stejně f***u. Nazdar, easy. OK, teda easy to samozřejmě není, vtf. Ale jako, nice. 2-1, Isco, krásný gol, krásně umístěná. Úplně sám tam je, dobře. Tohle byla akce pěkná, tohle bylo jako pěkný od něj, musím uznat. Ale podržel nás Leno, myslím, nebo kdo to je. OK. Ježiš, ne. Naše chyba. OK, já jsem v klidu už. Já věřím, že to ještě otočíme. Úplně v klidu už. Jsem nejvíc v klidu. No. Já se ale nechci dostat góla. Tohle fakt nechci dostat gola. Týby nás absolutně válcuje, 8 střel a jednu na bránu, takže absolutně mimo zápas, jako tenhle zápas úplně ryb. Jako mrzí mě to, drafty mi poslední dobou šly. Matuidi to je asi jediný hráč, který tam jako něco hraje. Ještě se začne sekat, proč ne, vole?
Nice. OK, 4-2. 4-2, trošku jsem se na to soustředil. Kapa jsem prostě špatný a teď jsem měl taky. Tak to je fal. Ne, uši. Pět dva jsme prohráli. Jako za mě měl vyhrát, ale 5-2 opravdu ne. Že potom gol, já jsem dal toho druhého gola, 2-4 to bylo. A já jsem hrál líp než ten týbek, jako to si myslím na 100%, ale jednoduše, nevím, jestli vám tam dám všechny akce, to by bylo asi mega dlouhý video. Ale za mě to nebyl špatný zápas, bohužel jsme prohráli v prvním kole, ale co se dá dělat. Doufám, že i tak sám video líbilo, jak jsme to stavili, myslím, že 4 ikony v draftu je celkem povedený draft, takže aspoň že tak, i když jsme se nedostali přes další kola, ale v draftu, který mám v Ultimate týmu, ještě mám když jsem se dostal přes první kolo, tak bude určitě video z toho druhého, třetího, možná finále, uvidíme. A nebo napište, jestli chcete stream, takže... Takže tak, já doufám, že se vám video líbilo teda. Určitě hoďte like, pokud ne, dejte dislike a já se vám loučím, takže čus.